Počátkem letošního roku se dostal všem dětem ze třetích tříd základních škol na Sokolovsku druhý díl populárního Ajaxova zápisníku. Po 10 měsících vyplňování jednotlivých úkolů přišlo na řadu ocenění těch nejlepších. Takže v celém okrese Sokolov pracovalo s druhým dílem Ajaxova zápisníku 1200 dětí, což je vlastně na okrese 43. Jsou to děti, které už pracují druhým rokem, to znamená, že měli Ajaxův zápisník jak ve druhé třídě, tak v pokračování ve třetí třídě. Dárky čekaly na každého, kdo zápisník nazvaný podle maskota celé akce policejního psa Ajaxe správně vyplnil. Pro tři nejúspěšnější z každé třídy byly připraveny ceny speciální, pro nejlepšího skládací koloběžka a pro další dva batůžky. Ostatní si pak mohli vybrat ze tří drobnějších dárků, na kterých samozřejmě nechyběl Ajaxův obrázek. Peníze na projekt věnoval Městský úřad Sokolov a musím poděkovat, protože sponzoruje v podstatě všechny třídy v okrese. Děti pod dohledem svých učitelek pracují se zápisníkem během celého školního roku. V jednotlivých dílech se postupně seznamují s prací policistů a nejrůznějšími nebezpečími, s nimiž se mohou v každodenním životě setkat. Tady v tom druhém díle jsme se vlastně rozšířili v těch problematikách, co nás tak jako na těch školách nejvíce trápí, ať už je to šikana, vztahy mezi dětma, vůbec i trestná činnost mezi dětma a je samozřejmě drogová problematika. První díl Ajaxova zápisníku, určený žákům druhých tříd, měl na Sokolovsku svoji premiéru už před více než 2 lety a v loňském školním roce se s ním již setkávali školáci v celé České republice. Novější druhý díl pro třeťáky se pak na sokolovské školy dostal teprve počátkem letošního roku a od září s ním mohou pracovat už všechny děti v Karlovarském kraji. Sešity pro druhé třídy sponzoruje v tomto roce policejní prezidium, které projekt převzalo jako svůj projekt, a sešity pro třetí třídy zaplatil Karlovarský kraj. Od příštího školního roku by se ale i s druhým dílem zápisníku měly setkávat děti v celé republice.